Family Point neboli místo přátelské rodině, kam mohou přijít a v klidu třeba přebalit nebo nakrmit dítě, anebo i získat informace o aktivitách města v oblasti podpory rodin. Takových bezplatných míst lidé najdou v Olomouci už 5. Nový Family Point, zřizovaný městem, se právě v těchto dnech otevřel v budově na Miro, v Palackého ulici. Od letošního února pak přibude další v prostorách odboru sociálních věcí v ulici Šturzova.